Nazdar YouTubeáci, vítejte u 6. dílu našeho seriálu Jak postavit pec na tavení kovu. Potřebujeme ještě rošt, ale tenhle díl bude tak trošku improvizace. Takže dáme se do toho. Tak doufám, že se vám líbilo naše nové intro, nicméně chci taky říct, že tenhle ten díl je volitelný, protože pokud byste vytápěli pec třeba propanbutanem nebo olejem, tak byste zřejmě rošt ani vůbec nepotřebovali. Je to taky dost velká improvizace. Jak už jsem říkal, tchán vyklízí barák a tam je spousta zajímavých věcí. Jeden z nich tenhle ten litinový rošt a druhý to je trháček na jabka, nebo v podstatě možná na jakýkoliv ovoce. Obojí už dost pamatují a původně jsem chtěl teda udělat něco jako improvizovanou trojnožku, ale když jsem viděl tuhletu možnost, jak to do sebe sedí, tak jsem se rozhodnul pro tohleto. Tak teď už jenom najít nějaký způsob, jak to bude držet u sebe. Vypadá to, že to úplně není vhodné pro takhle velkou nádobu, nicméně se mi opravdu s tím nechce moc vyhrávat. Uvidíme, co to udělá až v akci. Tenhle ten improvizovaný způsob je v mých podmínkách opravdu nejjednodušší způsob, jak ty dvě tělesa svázat k sobě. Jestli to vydrží, to uvidíme až v praxi. Nicméně proč to dělám? Jakoby ten rošt. Ten dělám z toho důvodu, že hodlám v té výhni topit různými druhy fosilních paliv, dřevem, uhlím, dřevěným uhlím a s výsledkama dosažených teplot a roztavených kovů vás chci potom seznamovat. Samozřejmě, kdybych topil hnedka od začátku olejem nebo propanbutanem, což taky v budoucnu hodlám vyzkoušet, bych možná ani ten rošt nepotřeboval. Já samozřejmě plánuji vás informovat o všech nezdarech a slepých uličkách, které během tohoto projektu vyvstanou. Bude jich víc než dost, jak jsem zjistil o svém prvním pokusném spuštění TPC, teďka o čarodkách. Ono to není úplně jednoduché, na něco člověk přijde až časem, něco se poučí ze svých chyb a hlavně musíte počítat s tím, že ten projekt je dost nízkorozpočtový. Takže jo, to bude všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, jste skvělí, koukněte se na moje další videa a hlavně mějte se super. Ještě jednou díky moc za pozornost, byli jste skvělí, pokud se vám video líbilo, dejte like. Máte-li čas, podívejte se i na moje další videa, chcete-li videa dostávat pravidelně každý týden, přihlašte se k odběru. Tak naschle u dalšího dílu a mějte se super.